se line záře, červená se line záře, oheň, oheň, hřeji ruce, barví tváře, hřeji. Myslím, že nás už našli. Podívej, já mám taky meč. Pojď, slabe. Škoda, že tu není sám. Kdyby tu byl sám, určitě by tě praštil pánvičkou. Bojíš se, co a teda? 5 na 1. Mám si svého chlupatého přítele! Frodo, jsi v pořádku? Ne, je mi blbě. Je z toho volně. Měl bych ti udělat čaj, dojít pro nějaký bylinky. Jenže já znamenám Atelas. A to je trošičku silné afrodiziakum pro evoka tvojí velikosti. To je zlé. To je velice zlé. Víš, světové dřív používali sílu stejně jako my, ale moc jim to nešlo. Tak se museli uchýlit k technickým náhražkám. Na tohle moje síly nestačí. Musím ti odvést vulkánkám. Ty jsou vyspělejší. No už pláču, je těch tvých 12 jedlíků k obědu. No tak, už bude, pojď. Ještě to se děje.